Takže máme pro vás tady úžasné sladké dobroty. Všechno vlastně by vám tady vždycky a pokaždé je to něco jiného. Říkala bych, že úžasné jsou tady ty verinky, plněné krémama, plated dessert, brownies, fíky, hruška, šut, což je odpalované těsto, tady ty sušenky splněné různýma krémama, vanilka, čokoláda, marakuja, tartaletky, čokoláda, meringue. Můžu vám tady nabídnout výbornou rikotovou placku nebo cheesecake brownies, instahit brown cake. Máme tady výborný hruškový koláč, máme tady slaninový kiš, avokádové lanýže. Co vám můžu nabídnout z toho? Tady ten boutiko. Jatka psi mladý, jo. Takže tak. Ne, předtím. Já ho hned s ním. Tak prosím, hlavníček za 15. Děkuji. Ano.